Já vás vítám u mého prvního videa, jsem tady s Luckou. Jinak můj Facebook je Lucie Lerchová. Jo. Taky natáčím Minecraft. Pardon, já chci napozdravit. Čau. Nemáš nic. Tak já, hele, Jdem těžit dřevo, pojď. hele, já tady mám už nějakou jeskyni. Takže tak. Tady je taky nějaká jeskyně. No, to jsem myslela asi. Jo. Jdem těžit nějaký to dřevo. Já taky těžím. Kdy to seká. Jak to? Uděláš crafting? Omluvám se za. Prostě dobře se omlouvám, to je Jo. Dám crafting. Jinak, kdybyste chtěli na můj kanál, tak je to Lerchová a až budu mít počítač, tak budu natáčet na počítač. Tady je. Dělej crafta. Teďka půjdu natěžit ten kámen, ne? Já ho netěžit, já už mám krumpáč. Tak se zbytečně nedělej. Já budu těžit dřevo. Ale já jsem se ubrala. Takže Omlouvám se za ty lagy. kolik ho mám? Hele, tady takový to. Tak já chtěl, nebo ne, ne. To máš crafting. Omlouvám se, že se mi to laguje. Takže si to dělá kamenečky, na krumpáč to a těžení železem. Jo. A nějaký uhlí natěžím. Čau. To máme docela dobrý stav jako. Jo, máme. Dneska tady Ještě najít ovce a bylo by to úplně bez. Super. Doufám, že mě slyšeli dobře. jo, já myslím, že jo. Budu mít aspoň nějaký level. Jo, tamhle je ovce. Je to funguje. Myslím, že budu mít aspoň nějaký level, víš. Jo. Pak na enchant, už mám jeden. Ty vole, mě to laguje. Nebuď prostě. Pardon. Jde nějaký torče, jo. Jo. To už tady jsou dvě ovce. Jo, tak si vem. A já mám traktor. Co tam dá uhlí? Natěžím nějaký uhlí. Jo. No, tady je další želíz. Doufám, jestli to slyšíte. Jinak, kdo se teda natáčí poprvé, tak Je, musím pardon. hejtovat. Jo, tady je železo. Jo, tak U mě. nejdeš. U mě, ale já nemám krumpáč. Teď já se Udělej. jo. Tady se zatím na jeden díl se tady zabudíme. Nevím. Já už mám hodně železí. Těžím další. Já je tady těžím. Aha, taky kolik mám. Jo. Já slyším pavouky. Ticho, nenatáčím. Omlouvám se, že tady mluvěj. Nevím, pití. Tak já udám pec, jo. Je tam vedle craftingu. Já mám jinak 13. Dřevo. No, tak už mám Cobblestone. další. Jo, já si teda ještě restartuju. 15 železa, ne, restartuju, to je zbytečné. Kde se zrovna laguje? Já jsem našla konec zkoušky. Jo. Ale já tady pořád slyším nějaký pavouky. Jo, já tady mám další uhlí. Kolik máš železa? 0, teď si budu dát kamenný ten. Tak, teďka jdu. To těžit. Zatím 1, 2, 3,
Tak mi řekni, že ty bude chtít. Jinak... To je dobrý, že hnedka mám železo. No to je, no. Ty se chci stejně kevce jako já. Ahoj. Já. Bude to něco dělat? Je tam uhlí. Já chci, že si něco. Zastav prosím tu vodu. Taky to nemůžu, já tam můžu, tak to nemůžu. Už by se tím měla tam. Jo, tady je taky uhlí. Já jdu vypalovat to železo, jo? Jo, já tady budu čekat za tím uhlí. No, koliko tady je. Tak uhlí nejde skoro všude, že jo? Hm, to je zase pravda. Tady si dáme baráček. Ale tady to někam vede. Jo. Asi jo. A je tam něco? Tak nevede. Nevím co, že tam mě to někam vede, víš, ale tam to někam nevede. Tak já mám 12 uhlí. Dala si vypalovat co to? Jo. Jo. Jenom to jsem měla u sebe. Takže si s tím děláme krumpáče a... Ale já nahoře. meče. Jo, Ty to bude už měla ještě. no taky. Tak já tam železo. 14. Tak tam ty si pak pošlem tyto železo, já už jsem si vydělala železní věci. Pak? Jo. Co? No jenom iron, nový meč a Krumpáč. krumpáč. Tak už jsem taky na to a tak si uděláme nějaký základní brnko. Jo, teď jo.